Krása oslňující, život fascinující, to jsou exotičtí motýly, kterým je věnována výstava v Pražské botanické zahradě. Přehlídka návštěvníkům umožní nahlédnout do života pestrobarevných motýlů a odhalit tajemství tropického skleníku Fata Morgana. Trojská botanická zahrada 9. června slavnostně zahájila výstavu exotických motýlů. S rozvolněním covidových opatření se pro veřejnost opět otevírají vnitřní expozice a s nimi i vyhlášený tropický skleník, který patří mezi evropské unikáty. Výstava motýlů je výjimečná tím, že se koná o něco později, než jsou naši návštěvníci zvyklí. Vždycky je to v těch jarních měsících březnu, dubnu, tak tentokrát začínáme 9. června a výstava potrvá až do 18. července, takže si ji mohou užít i děti během svých prázdnin. Kdyby se vládní opatření uvolnila později, na výstavu už by zřejmě nedošlo. Kuklám totiž neprospívají vysoké letní teploty. Letošní 18. ročník je zaměřen především na jedovaté druhy, podle kterých nese název jedovatá sezóna. Na výstavě je možné seznámit se s desítkami druhů motýlů z nejrůznějších koutů světa, například z Kostariky, Ekvádoru, Filipín a další zemí tropické oblasti. Bude to větší množství těch druhů celkem. Během výstavy bude k vidění okolo 50. Vždycky záleží na zásilce, kterou dostaneme, takže i ten sortiment se bude postupně během výstavy měnit. A jinak celkově během výstavy obdržíme na 5 500 kukel. V jedné dodávce motýlů je třeba i 20 druhů, které se postupně líhnou a rozlétnou do skleníku. Ti největší mají rozpětí křídel až 35 cm. Často se zdržují na stěnách expozice nebo na krmítkách s nakvašeným ovocem, odkud si je návštěvníci mohou důkladně prohlédnout a kompletní krásu ohodnotit. Nejvíc se mi líbí motýly. My jsme přišli za těma kytkama a motýlama, sem chodíme často, takže jsme šli na jistotu. Fascinující je především ochranná pestrobarevnost jedovatých i nejedovatých druhů. Návštěvníci se ale nemusí bát, motýly jsou jedovatí pouze pro své predátory. Výrazné oblečení nebo květinová vůně může přilákat jejich pozornost, přesto je nutné dbát o bezřetnosti a nedotýkat se křídel. Takové neopatrné setkání zkrátí motýlí život i na pouhé 3 týdny. Ještě vám nikdo neukázal svou sbírku motýlů. Návštěva skleníku Fata Morgana zaručuje kvalitní zážitek a umožní vám prohlédnout si tropické krásy naší planety. Pro Aplaus TV Aneta Králíková.